Každý den po dálnici D6 mezi Novým Sedlem a Loktem projedou tisíce aut. Jen málo kdo ale tuší, že přímo pod nimi se ukrývá jedna z nejzajímavějších železničních staveb v České republice. Novosedelský tunel. Nenápadný železniční tunel na trati mezi Novým Sedlem a Sokolovem je dlouhý přesně 210 metrů a 53 cm. Stavba tohoto unikátu začala v roce 1977 jako součást přeložky železniční tratě mezi Chodovem a Královským Poříčím. Do provozu byl tunel uveden 29. května roku 1980. Na první pohled působí obyčejně, jenže na rozdíl od většiny tunelů nebyl vyražen ve skále. Byl postaven v otevřeném zářezu jako obrovská prefabrikovaná stavebnice. Obří betonové prefabrikáty o rozměrech téměř 6x1,25 metru se skládaly vedle sebe jako stavebnice. Jednotlivé části byly spojeny masivními betonovými základy a celý tunel byl následně zasypán. V některých místech je nad tunelem pouze 1,5 m zeminy, jinde až 10 metrů. Celý tunel je chráněn několika vrstvami izolace. Zajímavostí je i samotná trolej uvnitř tunelu. Není zavěšená běžným způsobem, ale je přímo na stropní konstrukci tunelu. Trolejový drát je navíc lehce klikatý, aby byl zajištěn správný kontakt s projíždějícími vlaky. Nad tunelem vedou celkem 3 komunikace. Jedná se o dálnici D6, silnici číslo 181 směrem na Královské Poříčí a ještě o třetí manipulační komunikaci místního významu. Právě proto vzniklo toto unikátní řešení. Bez tunelu by zde museli stát 3 samostatné a velmi šikmé mostní objekty. A zajímavost na závěr. Mezi tunelem, dálnicí D6 a silnicí směrem na Královské Poříčí vznikl zvláštní trojúhelníkový prostor o rozloze téměř 800 metrů čtverečních, který je ze všech stran obklopen dopravními stavbami. Místo, kolem kterého většina lidí projede bez povšimnutí. Novosedelský tunel je unikátní kus českého železničního stavitelství. Je to technická zajímavost, kterou máme doslova pod nohama.